noviny. Kam udali? Na první stranu. Takovouhle hvězdu přece policejní ředitel nemůže nechat hnít v Janovkách. Povýšení. Máte 3 dny na předání agendy. Já jsem našla lásku svého života. Víš, co by bylo nejlepší? Kdybys najednou otěhotnila. Pojištění. Zachráním tvůj vztah, koťátku. Co kdyby si s tím mlíkem přivezl i tátu? Co pak vy si to nedokážete vysvětlit jako normální lidi? A rozuzlení. Ahojte to. Ohnivý kuře. Premiérový díl v úterý večer na Primě.